Zdravím všechny a především ty, co se dívám, tohle video, moje jméno je Edis a dneska si uděláme soutěž o Suicide Squad balíček. Zmiňoval jsem to v předminulém díle otevírání Blindboxu, že si jednoduše uděláme soutěž o nadupanej Suicide Squad balíček. Proč to je až 2 týdny po oznámení? Za prvý, nenašel jsem si na to čas. A za druhý, dneska mám narozky a tak mám prostě chuť udělat radost někomu jinému, což udělá radost mě. Tak prostě dneska úterý si dáme soutěž. Tak abyste jako vůbec věděli, o co se soutěží. Tak je to tady Killer Croc figurka, klasicky Pop Heroes od firmy Funko. Pravděpodobně vám tam ještě dám bližší pohledy a tady máme teda ještě Katanu, to je druhá z těch figurek. No a následně tady máme kopii samotného filmu. No a co musíte udělat pro to, abyste vyhráli tady kopii filmu a dvě úžasné figurky? Je to jednodušší než minule, protože minule jste byli zaúkolovaný jít dát like sem, jít dát like tam, jít dát follow sem a follow tam. Dnes to bude z větší části o vaší kreativitě. Tou kreativitou myslím, nakreslete nějakou věc, která je spojená s filmem Suicide Squad. Může to být postava třeba Harley Quinn, Killer Croc, Deadshot, je to úplně jedno, může to být co chce, může to být třeba nějaký nějaká určitá pasáž filmu, můžete klidně udělat i animaci, můžete udělat nějakou keramiku, já nevím, prostě cokoliv, co se týče umění, nemusí to být pouze obrázek. No a ten svůj výtvor vyfotíte a pošlete ho na e-mail, který máte jako hnedka první věc dole v popisku videa. A nebojte se, máte na to týden, jo, takže příští úterý si to vyhlásíme. No ale aby to nebylo samozřejmě o té kreativitě a samozřejmě ještě kromě dobrýho pocitu jsme z toho něco vytěžili, tak dole v popisku videa hnedka pod tím e-mailem máte odkaz na YouTube kanál Blindboxu, který vám dám i sem do karty, takže tam dejte odběr. Samozřejmě, pokud nemáte odběr na tomhle kanále, tak běžte pryč, hoši. Musíte mít odběr na tomhle kanále, jinak prostě přesto nejede vlak, víte. Protože pak by to bylo strašně jako nefér, že sem někdo přijde, nemá odběr a vyhrál by tu soutěž. To by bylo fakt jako na hovno, hele. Plus ještě tam máte třetí odkaz v popisku a to na můj Twitch, kde skoro denně streamuju a popravdě dělám tam až přehnaně dlouhý streamy. Čekal jsem, že tam budu dělat třeba takový 2-hodinový, 3-hodinový streamy, ale za poslední týden jsem tam už dal 2 víc jak 8-hodinový, jo, prostě hrozně mě to baví, takže budu moc, když tam dorazíte, dáte follow a zapnete si upozornění, aby vám zabrnkal mobil, když začnu streamovat. Takže si to zrekapitulujme. Samozřejmě podmínkou je mít odběr na tomhle kanále, přesto nejede vlak, prostě to by bylo strašně nefér vůči ostatním. Potom dejte odběr na kanál Blindboxu a následně na ten e-mail, který máte v popisku, pošlete fotku, pokud budete kreslit, tak nejlépe oskenovat, jo, ale hlavně ať ta fotka je kvalitní, jo, ať to fotíte prostě pěkně a ne vole tamhle na záchodě nebo ve sklepě ve tmě nějakou Nokia 3310. No a teda máte čas do úterý, teďka nevím kolikátýho je, musím se podívat, dneska je 18. takže do úterý 25. dubna máte čas o tohle soutěžit. Pokud tuhle soutěž nevyhrajete, tak nesmutněte, do budoucna bude ještě dost soutěží, třeba právě na tom Twitchi, na těch streamech. Hodlám rozdávat hry zdarma, protože momentálně jsem ukořistil 100 klíčů na hry. Prostě 100 her, který vám můžu rozdat. Takže doporučuji vám sledovat ty Twitch streamy. Nevím jak frekvento... Nevím s jakou frekvencí tam budu dělat ty soutěže na Twitchi, ale... Uvidíme, no, uvidíme. Což mě dostává k tomu, že samozřejmě přijďte dneska na stream. Jako každý den, nebo takhle snažím se každý den, občas se to nevíde, ale dneska bude stream, to vám můžu slíbit. Určitě doražte, protože prostě na streamech se dozvíte strašně moc super informací a je to prostě nejlepší na tom Twitchi. No každopádně, já doufám, že budete mít štěstí a právě ty, jo, ty, přesně ty, který kouká na tohle video, vyhraješ tenhle ten Suicide Squad balíček a doufám, že ti to udělá radost. No nic, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa, hodně štěstí, kreslete, vyrábějte, vytvářejte, prostě... Hlavně buďte kreativní. Takže se mějte krásně a zatím čahoj.